My jsme se na asociaci bavili o tom, kde vlastně můžeme uspořádat Czech Brass Festival, v jakých městech. Hledali jsme města, které mají silnou tradici, hudební, žesťovou, trumpetovou. A všichni, kdo v Brandýse žijeme, víme, že Brandýs nad Labem Stará Boleslav patří k těm městům, které mají žesťovou, trumpetovou tradici. Právě díky Jiřímu Bajerovi, který byl letos oceněn, a právě díky velkému dechovému orchestru Labín, který odchoval neskutečný počet amatérských i profesionálních muzikantů. Takže to rozhodnutí bylo jasné, že v tom Czech Brass Festivalu musí padnout také, nebo musí být také město Brandýs nad Labem Stará Boleslav. Bye.